Zdar, tady Sacrifice, hraju LOLko za Esubu a dneska se koukneme na noťas, který snese i ty nejvyšší měřítka. Dostal jsem do ruky notebook Gigabyte Aero 15 OLED. Je to lehký a tenký notebook pro hráče a tvůrce obsahu top kvality. Najdeš tam grafiku Nvidia GeForce RTX 3080 a procesor Intel Core i9. Prostě fakt špica. Často cestuju, třeba na bootcamp, ideálně rovnou na lanku, anebo domů za bráchou. Chci si plnit sny a zůstat na špičce naší scény. A tak se mi kámoš, který můžu vždycky všude sebou, fakt hodí. A tenhle noťas je na to jako dělaný. Protože ačkoliv je to fakt pořádná herní mašinka, má to jen 2 kila, takže na převoz úplně bez problému. Hodně se mi líbí, že disponuje OLED herním displejem, takže i když nemám připojený herní monitor, krásně uvidím, jak mým soupeřům teče do bod a zároveň si můžu večer dopřát kvalitní obraz při odpočinku u nového bijáku. S tak malou spotřebou navíc vydrží baterka i na dlouhé večery. Paměť rychlých disků 512 GB a 1 tera SSD znamená, že si můžu celou svou herní knihovnu uchovat přímo v notebooku. A LOLko má stejně 10 GB. A nic jiného nehraju. 8 jader, 16 vláken a 32 GB4. Pro mě to je raketová věda, pro tebe asi taky, ale ten, kdo tomu rozumí, ví, že to z toho dělá top notebook. Jo, s tím notebookem by se dal nějaký ten titul vyhrát. Kdo potřebuje FPS navíc, určitě ocení technologii Thunderbolt 4. Díky ní si můžeš připojit externí monitor s větším počtem herců a zároveň se můžeš spolehnout na nulovou odezvu. Díky systému Wi-Fi 6 ani nepotřebuješ připojovat kabel, takže klidně můžeš hrát naplno i bezdrátově. Dneska asi ruším všechny večerní plány, protože s tímhle tím si vystačím fakt na dlouho. See ya.